Ahoj, tak teď si po delší době pohrajeme zase s nahrávacím studiem Tascam DP24SD, nahrávací studio digitální. Takže nahrajeme si takovou rychlou písničku, abyste viděli, jak na to. Pak si ji pustíme na konci, už jako hotovou. Předpokládám, že tam udělám chybičky, bude to taková rychlovka, ale na tu ukázku to by mělo stačit. Takže jdeme na to. Tak. Já už jsem si naformátoval kartu. A to tím způsobem, že si dáte menu, najdete na tady kurzorem na formát, tady potvrdíme F4. Já dávám tedy full formát, takže přejdu tím zeleným na to formát. Potvrdím. Upozorní mě to, že všechny data budou smazané. A mám tam 32 GB kartu a formátovalo jí to asi 40 minut. Takže to trvá docela dlouho. Ale je dobrý si vždycky kartu sformátovat na tom přístroji, který používáte. Možná by stačilo i sformátování z počítače, který by bylo vlastně za pár sekund. Ale asi je to lepší, když si to ta mašina naformátuje sama. Takže se vrátím do menu. Vytvoříme si song. Potvrdím F4, najel jsem na song. Objeví se tady automaticky nástroj 0001 a my si ho můžeme pojmenovat. Zkusím F4. Load Creates AVRS Create. A pojmenuju si to, takže se pohybuju kolečkem třeba P, popojedu tady kurzorem na další písmenko, najdu L, no to asi to nevidíte, protože to bude písnička Pláčou. Pojel jsem na další, tam dám A, Pla, popojdu na další, tam dám C, aby jsme viděli, o co jde, jo, Pla, ještě O tady, a nakonec dám U, to je U. Místo, jo, tady dám ještě Pláčou. No, tady to změní na O, teda KLMNO. Tam dám zase C. A to nazvu Pláčou oči, jo. I, tak 0, 1, dám tam jedničku. Pláčou oči 01. Yes. Takže takhle se bude jmenovat první písnička, kterou teď jakoby budu nahrávat. Tady mám do osmičky vraženou kytaru. A tu kytaru si tady, jak je to, když máš tu Asign 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále, tak na té jedničce si nakroutím kolečkem písmenko H a tím pádem se mi bude na jedničku nahrávat nástroj nebo kytara, kterou mám píchlou ve vstupu H, a ještě se vzadu zapne ten čuplík, aby se tady to kytara rozsvítilo, tady to oranžové světilko, že máme ten vstup aktivovaný a ta osmička je jaksi upravená přímo pro kytary, takže je dobrý si to zapnout. A ono je tam pak víc možností tu
kytaru nějak upravovat těma efektama. A zároveň si to tím zapnutím nastavit takovou citlivost, že jo, kytara má nějaký výstup jiný než třeba mikrofony, nějaký ty milivolty a ohmy a tak dále, takže ten vstup toho háčku je dělaný přímo pro kytaru, ale právě tímhle způsobem si to háčku můžete nastavit vlastně na jakýkoliv jiný vstup, takže budu mít tu kytaru tady na první šavli. Takže to je připravený. Teď bych si chtěl nastavit metronom. Takže najdu tlačítko metronom. A kolečkem z off přepnu na on. Let's apply. Dá se na zapnout jenom při nahrávání a když pak pustíte play, tak ťukat metronom nebude. Ale já si dám Red Supply, takže bude ťukat metronom i při nahrávání, i při přehrávání a pak ho můžu vypnout, až ta písnička bude hotová. Level je volume toho metronomu, tak to si dám víc, ať ho dobře slyším, dám tam, zkusím dát 80. Tempo, to budu tak hádám těch 70 na tuhle písničku. To si jenom zkusím poslechnout. Pláčou tvoje modré oči. Pláčou krajinou destín. Můžu trošku přidat. Prosím, máš mou stopku. Přidám to na 76. Pláčou tvoje modré oči. Pláčou krajinou destín. To by mohlo být dobrý. A jdeme na to. Teď už bubrinka na kytaru, měla by mi tady, musím zapnout u šable 1 rec, aby svítilo to červený. Vytáhnout šable, abych to slyšel. A vlastně tady tím háčkem si nastavím citlivost ty kytary, aby mi to tady nelítalo do červeného. Víte, že to lítá, když to tady přeženu. Když do toho říznu, lítne to do červeného, takže si ještě uberu. Teď slyšíte jenom na suchou tu kytaru. Já ještě trošku poladím. Poladíme kytaru. Jakž tak naladěnou. Kytaru mám jakž tak naladěnou. Takže zkusím. Jo, jsem doma s covidem. Tak tady pokašlávám. Zkusím zapnout nahrávání. Mně už to pěkně tiká. Pláčou tvoje modré oči, pláčou krajinou destín. Tak vidíte, že to funguje, kytara už je nahraná. Teď se připravím, naspívám to a zahraju basu nebo druhou kytaru, uvidíme. Takže kytaru mám nahranou a teď jsem si do dvojky tady vrazil mikrofon. A musím zvlášťou to červený na dvojice, aby mi nahrávala ta dvojka. Tady jsem si nastavil citlivost mikrofonu. Tady tolik, abych ho slyšel dobře, si nastavím. Kytaru uslyším tady z té jedničky, takže mám do čeho zpívat. Metronom tiká, takže to naspívám.
a pojedeme dál. Tak slyšíte, že už to mám naspívaný. Teď si do toho nahraju ještě druhou kytaru a potom basu. A nakonec to uslyšíte úplně celý, takže tímhle způsobem si nahrávejte. Tak teďka mám už nahraný dvě kytary, zpěv. Dobrý, a teď to dám na začátek. Teď zmáčknu to in, ono to skočí na začátek. Musím teda se vrátit jakoby domů. In, ono to skočí na začátek. Basu mám opět ve vstupu kytarovým, takže na pětce jsem musel opět natočit vstup H, aby mi nahrával na pátou stopu. Vypadá to takhle, jestli to tam vidět, vstup 5. Opět H, takže furt používám ten stejný vstup a nahrávám je teď momentálně na pětku, tady zmáčknu červený tlačítko pětky, musí blikat, aby mi nahrával na pětku. Samozřejmě, že se dá nahrát, když tam píchnete 3 mikrofony, já nevím, 4 nástroje, dá se to nahrát všecko najednou, ale doma si nahrávám takhle postupně. Takže teď nahraju basovou kytaru, už ji mám tady připravenou a pak si to pustíme celý. Tak už tu mám dvě kytary, zpěv a basu. Si kousek poslechněte a pak to uslyšíte tak, jak to má být. Teď to jenom přes mikrofon kamery. Ještě končí, vím, že byl tím posledním. Zůstanu jen prázdné chvíle. Tak vidíte, že už tam mám kytaru, solo, zpěv, basu. Metronom už jsem vypnul a teď si pohraju se zvukem, takže uděláme mixáž a potom si uděláme mastering. Takže jdu na to. Tak už to mám nahraný komplet. Sice tam jsou chybičky, ale vidíte, že za půl hodinky se dá nahrát takováhle jednoduchá písnička. Tak za chvilku si to pustíme. Už upravený počítači, jakoby zmastrovaný. Uvidíme, co z toho vyleze. Tak když jsem měl všechno nahraný, udělal jsem si tak nějak zvuk, tady efektama, jo, mixérem a tak, tak jsem, to se tak dělá, zmáčknete tady Mixdom Mastering a spustíte jakoby nahrávání a ona se ta skladba jakoby nahraje jakoby do jedné stopy, se dá říct, nebo prostě se smíchá v jednu stopu, jakoby v jeden wav. A když to dohraje, vypnete to a nabídne vám to. Teď ještě tady poslední dva efekty, equalizer a kompresor. Tady to teď vidíte. Nevím, jestli to je v tom čitelný v té kameře. Modrý equalizer. Modrý kompresor, takže si zase tady vyberu kompresor, equalizer a takže zmáčknul jsem tady tlačítko F1, objevil se ten equalizer, tam zpátky zmáčknu F2, tak se mi objeví ten kompresor. Kompresor, tím se dá ta skladba, ona by byla takhle slabá, jakoby na CDčku oproti ostatním, takže tím kompresorem ji musíte jakoby zhutnit,
Zkoušejte si, nesmí ten kompresor tam být zase moc jako znát, že utlumuje úplně, že to hltí, zahlcuje, ale tak akorát. A tím ekvalizérem teda si můžeme ještě na celý teďko té skladbě, na všech násvích najednou i na zpěvu najednou na všem, doupravit ještě vejšky, basy, středy a tak. Jo. A potom se to zase vyjede a už to bude vlastně hotová písnička, připravená jakoby na CDčko. Ale jinak, no to si ještě ukážem potom, teď jsem v tomhletom ekvalizéru, tak to nechci vypínat, potom si ukážem, jak na jednotlivých šavlích neboli nástrojích si doupravit ještě ten zvuk. Jo, můžete si to nastavit už při nahrávání, třeba nějaký ekvalizéry, chorusy, vejšky, basy, hál a tak dál. Nebo to nahrát všechno čistě a dodat to až potom při tom mixování. Takže já to mám domixovaný a teď dělám mastering. Jo. Takže já to zmástruju a zase za chviličku jedeme dál. Tak a když už jsem si udělal i kompresor, i ekvalizér, tak nakonec si tady zapnu norm, vidíte tady napsáno norm, jako normalize a ono to ukáže takové křivky a ještě to, ty křivky té skladby zesílí na takový maximum, aby to bylo opravdu hutný. Takže teď to tam mám a teď potvrdím tady F2, yes, a teď se to samo zesílí ještě. Takhle přibývá ta modrá, zelená čára. A za chviličku to bude hotový. A to už by vlastně měla být připravená skladba na CDčko, ale bohužel, jak jsem zapnul mikrofon, tak tam mám bouchanec, musel bych to zpívat znovu. Ale je to na ukázku, takže na tu ukázku to poslouží. Abyste viděli, jak na to. Takže komplete. Dobrý. Tak teď se tady vrátím úplně na začátek. Mělo by to být hotový všechno. A konečně si tu skladbu vlastně jako uložím. Teď ji tam mám uloženou, můžu se k ní kdykoliv zítra, pozítří, za týden, za měsíc vrátit, dokud ti nevymažu. No a teď jsem chtěl říct, že teda ještě, když si děláte ten mix, prostě si štelujete tady šoupátka, aby ta hlasitost se vám tak nějak líbila každýho nástroje. Ale když chcete u toho nástroje udělat nějaký ještě efekt, tak u toho nástroje si máčnete tady to select, aby to svítilo. Tím pádem se vám tady objeví, teď jsem to zmáčk na 4, tak se mi tam objeví track 4. Jo? Když to zmáčknu u 3, dělám track 3. Jo, je to vidět. A zmáčknu 2. Jo, 2 zmáčknu. Je tam track 2. Takže takhle, abyste věděli, že děláte tu správnou šavli, tu si musíte zmáčknout tady. Tak která svítí, to číslo se tady objeví a u ty si štelujete ten ekvalizér. Je nutný tady zapnout to pase, tady to insert, takhle prostě jezdíte a kolečkem si to zapnete. Tady si můžete tím žlutým kolečkem tady udělat balanc, že třeba jednu kytaru chcete, ten pán je balanc, jo, jakoby. Jednu kytaru chcete doleva, jednu doprava, pak už ji slyšíte jenom třeba víc vlevo nebo víc vpravo, takže tímhletím. Tady si musíme dát, to ještě dost dobře nevím, ale teď jsem pochopil to post jako postprodukce, tak jsem tam dal to post. Tady si dám čísla obě, na těch poťákách třeba stopku a na tom Sandmaster, tady na konci
tam mám tam 114, radši jsem zapnu i ten spodní, tam mám 107, ale to je jedno, tak bajvoko. Protože jsem zjistil, že když tohle není jakoby zaktivovaný, tak ty efekty tam slyšet nejsou. A equalizer se samozřejmě musí vždycky tady, tady tím knoflíkem zapnout nebo vypnout. Jo. Svítí on, když ho vypnu, tak equalizer nefunguje. Takže ten se tady zapíná zvlášť tady u kolečka tím přepínačem on-off. A tím si teda na každém tom vstupu postupně dvojka, trojka, čtyřka a tak uděláte nějaký efekty. Pak teda zmáčete, jak jsme říkali, ten mix dovnitř tady. Když se cítíte, že to máte dobře a zmáčnete nahrávání, ta skladba celá musí odehrát od začátku do konce. Tím se jako nahraje a připraví se na ten mastering. Když se vám pak teda objeví ten equalizer, kompresor, normalizer. A normalizer dáte teda až úplně na konci. Máte to hotový, hotovou silnou nahrávku. Já to zkusím teď. Jsem tam sluchátka a zkusím to pustit už jako hotový. Jo. Musím zpátky a už to mám je uložený. Tady na to in. Pláčou tvoje modré oči. To je z repráků teď. Pláčou krajinu destín. Můj sen, který teď ti končí. To stěším, já jsem to dělal na sluchátka a to není dobrý. Zvuk se má dělat s reprobednama, ale protože nechci dělat baráku rámus, že jo, tak dělám všechno se sluchátkama. A pak si ten, když to já to chci pořádně, tak si ten zvuk doladím, když jsem doma sám, abych si to mohl trošku pustit. Ale vždycky je to lepší na reprobedínky, pokud možná na dvoupásmový, než ve sluchátkách, protože pak se úplně divíte, že z těch bedínek to hraje úplně jinak, než v těch sluchátkách je to slyšet krásně a v bedínkách je to kolikrát humus. Takže opravdu nastavovat zvuk, dělat zvuk na reprobedínkách, pokud můžete teda. Takže to bylo celý takový postup, jak si nahrát rychle během třeba hodinky nějakou takovou jednoduchou písničku úplně sám. A mám tam chybičky, to je jasný, ale na tu ukázku to poslouží. A nakonec teda si to pustíme už úplně hotový. Abyste viděli, že se z toho dá udělat i docela dobrý zvuk. Dá se říct vlastně z takový mizerný, rychlý, nedbalý nahrávky. Tak jsem si tady dal kabel na USB a samozřejmě do počítače. Dáme si menu, tady je USB, to potvrdíme F4, F2 dáme yes, ono si to načte. Tak a objeví se nám to v počítači, takhle. A my tady v tom muzik máme dva adresáře, jeden je, tam jsou nějaký systémový soubory, v tom druhém, to je vlastně už ten název, co jsem si napsal, na tom, kde taskamu otevřu, a tady máme všechny vavy, které jsme nahráli, takže to bude kytara zvlášť, basa zvlášť, zpěv zvlášť a tak dál. A tady je pak ten smíchaný soubor s tím Z-kem malým, s tím malým Z, a tady už je ten zesílený přes ten normalizér, který si teda můžeme už pustit takhle v počítači. Takže to se mi přehrává v počítači už. Vím, že
život půjde dál. Takže tady ty vavy si vlastně můžu stáhnout z toho Tascamu a klidně si je můžu naskládat do nějakého hudebního programu, jako je Cubase nebo něco takového, a tam si můžu klidně dál mixovat, masterovat. Jo? Ale jinak ten soubor, který nás zajímá, hotový, jakoby na CDčko, je tenhle ten. Jo? Tenhle ten s tím Zetkem je ten první ještě jako slabý a tenhle druhý už je takový zesílený. Vidíte, že je to WAV, který má 38 MB. Takže ten hlavně si potřebujete stáhnout, když chcete ho vypalovat v počítači nebo něco takového, tak si ho stáhnete do počítače a už to můžete vypalit jako hotovou písničku. Takhle si uděláte třeba 14 a máte celý CDčko, že jo. Tak a teď si to pustíme celý. Pláčou tvoje modré oči, pláčou krajinu, kde stín. Můj sen, který v dešti končí, vím, že byl tím posledním. Zůstanou jen prázdné chvíle, kterou nedohrál. Nádraží se mlze ztrácí, vím, že život půjde dál. Zůstanou jen prázdné chvíle, píseň, kterou nedohrál. Se mlze ztrácí, vím, že život půjde dál. Nedohrál. Nádraží se mlze ztrácí, vím, že život půjde dál. Pláčou tvoje modré oči, vítr mraky rozhání. Zběsilý je kočí, zpívá moje vyznání. Zůstanou jen prázdné chvíle, píseň, kterou nedohrál. Nádraží se mlze ztrácí, že život půjde dál. Zůstanou jen prázdné chvíle, píseň, kterou nedohrál. Nádraží se mlze ztrácí, vím, že život půjde dál. To máme teda všecko hotový, tak nezapomenout, než to vypneme, F2 tady, savé,
zase F2 potvrdíme, že ano, se to ukládá, tak skladba je uložená, můžu to vypnout, takže vypnu tady podržením tlačítka, tak a už se to vypíná. A klidně zítra nebo kdykoliv to můžu zapnout, nebo si můžem je ukázat, že to zase zapnu. A tak. Tak zmáčknu si tady menu, song, F4 potvrdím a vidíme, že to zamodralý je ta naše písnička Pláčou oči, jo. A když chceme jako už další skladbu, teď bych to tady potvrdil, ona by se otevřela, mohl bych si zase pouštět to, co jsem jakoby minule nahrál. A když chceme další skladbu, dáme si zase menu, song, jo. Přejel bych si tady F4 sem a load to je, že bych otevřel tu minulou skladbu a když dám create F4, tak si můžu tady z toho nástroj 2 přepsat zase název písničky a mám připravenou na nahrávání další skladby. Jo, když dám tady yes, tak se mi tam objeví nástroj 2. Jo. Takže už tam mám nástroj 1, nástroj 0002. Jo, tak tam bych si ho pojmenoval a natáčel bych další písničku. Takže opět to vrátím se sem, opět to vypneme podržením pár sekund a už se to vypíná. Takže ahoj zase u příští u nahrávání. Zjistil jsem, že tenhle Tascam MIDI nemá. Ptal jsem někdo, jestli se jich dá spojit, propojit víc jako přes MIDI. U 230 SD nevím, ale u 24 týhletý vůbec MIDI není, takže bohužel tady to nejde. Takže ahoj, váš Jarda.